Čau lidi, tady je Šamink Novk a já vás vítám u hry Minecraft. Jeden náš odběratel mi řekl, že mi postavil baráček, ten co na nás kouká na YouTube. A já jsem si říkal, že bychom mohli udělat z toho sérii, já si jenom tady pozbírám věci. A že bychom si z toho mohli udělat sérii. A tak nám postavil barák a teďka vám ho ukážu. Tohle ten nám postavil, takže vlastně ten barák je náš. Tady to bude série s módama. Takže když byste se divili, tak se nedivte, protože tenhle ten módy jsou skvělý. Tohle to budeme používat na úložiště. Možná. A tady nám něco napsal. Ahoj youtubere, postavil jsem ten dům a chci, abys tady hrál. Takže tady budeme mít sérii. Koukneme se, ten barák je prázdný asi. Hezký balkón. A vlastně si koukneme, co nám dal do čestky. Tady to můžeme využít. Tenhle prostor taky. Tady dáme postel. Já už vidím, co tady všechno bude, lidi. Já jsem rád, že takhle můžu zase natáčet, protože jsem dlouho nenatáčel kvůli tomu, cedulku si vezmu, kvůli tomu, že jsem byl v práci a byl jsem hodně nemocen. Takže teďka můžu zcela říct, že budeme natáčet každý den. A teďka uvidíme, co mi tam dal. Základní věci, ty si poberem. Ještě, že mi dal ty šípy a luk, nech bych byl bezraný. A sem si teďka dáme ty jenom zbytečnosti, co nebudeme potřebovat. Takže náš první úkol je si udělat postel. A prostě nějaký věci. Prý nám tady postavil tajnou bejsku, takže si jdeme kouknout, kde je asi. Řekl, že to někde u farmy. A farma je přece tady. Takže se koukneme. Tady máme tohle. Já se jenom trošku udělám ten. Meč sem, skrb sem, luk sem. Tak. To bude asi tady, myslím. Zkusíme se podívat, co nám tam dal. Tak tady nám dal toho hodně lidí. Tady to celý předěláme, vyndáme to, dáme něco nahoru. Když nám dal takovýhle věci, tady budeme jenom vypejkat a tak, to já uděláme pak farmy a takovýhle věci, když mi tohle to dal, to neměl dělat. Tak. A my jdeme potěšit nějaký dřeva, tamhle máme sníh, jak tak koukám. OK, lidi. Takže jdeme na to, když byste slyšeli nějaký zvuky, tak to jsou sousedi. Tak běžíme na to. Jídlo, pojď sem. Aspoň základní jídlo. Tak, běžíme sem. Pojď sem, prasátko. Jdeme na to. Mrtvý, tak. Jinak tohoto je s modem, takže se nedivte, že dostávám jenom jedno maso, jinak bych dostal víc. Kráva a kůže a slepička. Ale čekám. Ale já ti říkám, pojď sem. Dlouho jsem ho nehrál, takže se omlouvám, když bych něco udělal špatně. Když tak mě v komentářích opravte. A napište, jakou věc chcete zabít jako první. Jestli vidra, aby jsme šli do nedru. A nebo jestli máme zabít první enderdraka, ale na to potřebuji oči. A to asi nemáme. Tady se rozhodněte v komentářích. Takže musíme najít nějaký ovce kvůli posteli. Koukneme se taky do kejvek, aby jsme měli lepší věci než tyhle ty dřevěný. Tak. Toto dřevo nám bude stačit. Tak. Ten dům vypadá hezky. Až jako jsem rád, že mi tohleto postavil. Ale teďka chceme ovci a schválně, jestli nějakou najdem. Tak, ovečky, pojďte ke mně, ahoj. Kdybych chtěl, no já nemám železо, takže máš smůlu. Je tu ještě někde nějaká ovce? Ty vado, ovečky se nějak nespawnují a tamhle černá ovce. Její barvy chceme taky.
Takže už budu vydávat častěji ty videa. Omlouvám se, že jsem je tolik nevydával, ale měl jsem prostě hodně věcí. A nedokázal jsem teda dohromady. Koně necháme, ty máme rádi. Napište, jak tomuhle budeme nazývat. Jo, to je taky váš druhý úkol. Jak tomu budeme nazývat, ale já si myslím, že na ovičky najdeme tam. A taky bychom potřebovali vesnici. Ale to než najdem, to bude trvat. Kejvka. My máme hlad, co? Nic, tak si vytěžíme, půjdeme domů a něco si uvaříme. Jinak tady ten hangar nám to sbírá hodně. Teďka je pro nás důležitý kámen, ale to je jedno. Teďka úplně, protože potřebujeme i uhlí a věci. Tohle to nechcem. Dobrý, tolik kameny nám stačí aspoň na kamenný meč a na sekerku. Myslel jsem, že tady toho je víc. Dýně, tam kde je dýně, tam je vesnice. Ovečka, tebe jsem hledal, pojď sem. Kolik máme vlny? 2. Jinak tady udělám i minimapu, aby jsme věděli, kde jsme. Tyhle, kdyby jsem si neuklidil tu, tak by se neviděl ovci. No pojď ke mně, ovečko. Tak, no nic, uděláme střih lidi. Já se dopravím domů a hned budu u vás. Tak jo lidi, jsme doma, máme pořád hlad, ale jdeme si možná něco vypéct, ale když už teďka má dřevěný věci, můžeme taky vypíkat. Jo, když bych měl tu, to je přece u farmy. Ach můj bože, tak to vezmeme tudy. Rychle si něco vypečem, najíme se. Na postel taky máme, takže to je dobrý. Hodně dobrý. Tady tu trasu musíme trošku jinak změnit. Protože mně se nelíbí, že to bereme přesto. Ale zrovna tady. Takže si vypečem tohle a dáme tam tohle. Uvidíme, kolik toho vypeče, jenom jeden item, jo. OK, když to vypíká jenom jeden item, tak jsem rád. Ale tohoto vypíká trošičku jinak. Sekerka nejde, jo. Jo, protože jsem si nevydal tohle. Tak to vypečem, najíme se a budeme dělat pár dalších věcí, třeba postel a tak. Ten dům si vybavíme. Tohoto vypeče 2 itemy a ne, protože jsem tam dával ten, jo. Jinak lidi, vytvoříme si skleník, takže ta farma tady nebude. Abyste věděli, jak to chci vytvořit, tak potřebujeme hodně věcí. Což některé věci seženu za kamerou a některé ne. Takže jdeme vyrobit postel. A nejdřív potřebuji ten krafťák, co? Tak si ho vytvoříme. Krafťák, nějaký styky, stačí 8. A na postel nám to bude stačit. Krafťák si dáme hezky sem, aby nám nebral tolik místa. Postel a vyspání, to jsme říkali, že dáme sem, ale trošku jinak. Je sněhulák, vidíte, ten mod nám funguje, to jsem rád a jdeme dál. Takže jídlo máme, mezi tím si ty syrový, pak si uděláme čestky a všechno na jídlo a tak. No vlastně můžeme si vyrobit hned čestku. No i 2, i 3. Já do příště, stačí nám jenom na jednu, no nevadí. Sem dáme čestku jen na jídlo.
Jo. Ale to pak uděláme, teďka je mezi tím pro nás prioritou si sehnat nějaký věci. Máme jich málo. Koně chci nechat, ale já se chci podívat do nějaký kejvky. To je až moc velká. Tak já si skočím pro něco hned, jsem zpátky. Tak, jsem zpátky. Když skočíme do vody, tak nám to nic neudělá. A když neskočíme, tak nebudeme mít nic. Takže je lepší, když skočíme a sehneme si věci. Šípy máme, takže nám to nevadí. Uhlí, konečně. No jo, ale já jsem si nevzal. Ježiši, já jsem jeli to, tak já budu hned zpátky, lidi. Jenom zabijeme toho zombíka. Critical hit. Tak. Hned jsem zpátky, lidi. Tak jo, lidi, tady vidíte, že už máme nějaké věci. Já jsem skočil a jdeme si pro uhlí. To je teďka pro nás hodně cenný. 2 díly budou těžený a 3 díly budou to, co potřebujeme. Co to tamhle je? To je železo. Jdeme, jsme dobří. Rozsvítíme si tady tolik železa. Tak jo, berem. To nám vystačí na všechno. Gold můžeme brát taky? Ne. Takže budeme brát uhlí, železo, to, co se vám podaří. Jak vidíte, v díle je to všechno, co tady je. A já tady zastavím tu vodu. Kolik ty vody tady je? No nevá. Bereme železo. Tolik železa, ty vado. A taková hezká kejvka, ještě k tomu. To dlouho se mi zrovna nechce 2krát. Dobře, a tam je další kejvka se spiderem. Máme nějaký bloky? Ne. To musíme třeba rodit. Vybouchnu to. Jo, jinak jsme tu nic nenašli. Ale tu lávu si jednoho dne vezmeme. Takže to je dobře, že je tady v této kejvce i zlato. Což jsme vyhráli teďka jackpot, lidi. Nebudu vám lhát. A jdeme ji prozkoumávat. Tak. Železo, tak jo lidi, já už bych to teďka tady ukončil, já vám děkuji, že jste se koukali na moje video, dejte odběr, like a zvoneček, nezapomeňte sdílet tohoto video a já se tady s vámi loučím a u další této hry zase, ahoj!